Pro mě, vášnivého ekologistu, je samozřejmě naprosto určující, že je elektromobilita součástí snižování emisí v dopravě. Škoda samozřejmě stále ještě nabízí i auta se spalovacími motory a hybridy. A nějaký čas tomu tak ještě bude. Elektromobily jsou už dnes ve vyspělých zemích naprosto běžnou součástí dopravního provozu. Do roku 2026 se navíc nabídka rozšíří o další 3 elektrické modely Škoda a některé z nich budou i cenově dostupnější. Bezprostřední budoucnost mobility je zkrátka elektrická. Je zapotřebí tuto skutečnost přijmout. Musíme s ní počítat a také se na ní společně připravit. Škoda jako dobrý a zodpovědný hospodář už totiž připravená je.